Ahoj, zdraví vás King od 15. dílu ze série Icarus Prometheus. A dneska je to velmi jednoduchý, bylo to avizovaný v minulém díle, že půjdeme na misi a dneska si dáme misi, která se jmenuje Pachatel. Tak jdeme se podívat, co to vlastně bylo, takový zvláštní název, co jsme dělali nebo co jsme nedělali. Jo, za Pachatel, ano. Tak jí pust. Mise zapáchá? Pachatel. Budeme hledat nějakýho pachatele. A myslím, že budou kety zase, ne? Co? Víš? Počkej, já si ještě skočím pro pár nábojů. Teda, jestli se mi to tady nepřistane lagovat tolik. To jděte do základ do místa M, kde je místo M. Neříkejte mi kurňa, že to je... Tak se koukni na mapu, vidíš tam takový červený baráček. Jo, tak to vidím. Tak pak jakoby jeskyně, je jo. No, oni nás ještě někam poženou, neboj se, to nebude jenom, že dojdeme tam. Pojedeme na zvířatech? Já myslím, že to máme kousek, ne? Že nemusíme... A kolik máte zvířat? No, já myslím, že Dragunov má zvíře. No, je tam jedna moja volná, protože já mám bizona, ale nevím, jestli je sedlo, ne? Jo, sedlo, já se čím. Jo? No, tady je sedlo na bizona akorát, tak jestli můžete vyrobit sedlo. Pracuju na tom. Teďka nevím, takže které... Takže jdeme do nějaký jeskyně teda, no. Ježišmarja. Jeskyni přepadne. Počkej, vydržte chvilku. Proč vždycky si jeden ten pták stoupne do dveří a nejde vylíz ven? Dobrý. Já nejdu ještě, já jenom jdu hledat žrádlo na cestu. Tak. Takže dělat rampu nahoru, jo? No, asi budeme muset. Musíme dostat semhle nahoru, podle mě. Ale tak víte co, tak ať to děláme tady čtyři, já budu sbírat pro všechny zvířata žrádlo, jo? A teďka tady vidím rajčata, já mám srp, tak to tady pozbíráme. To tady v obě. Jak necháváte na místě ty moji? Musíš vypnout follow me. A vystupuju mezerníkem? Fkem vystoupíš, Fkem nastoupíš. A když ho podržíš, tak se ti otevře to zvíře a vpravo nahoře máš příkazy, tak tam dej zůstaň, aby tam si měl nápas. Jo, mám tam zůstaň. Nebo zůstaň, nebo pojď za mnou, ty že jo, tak aby to tam stvělo. No, nebo tam je pak následuj mě, no, na výběr. Tak, co máme tady? To není nic. No, abych asi zvířata dal nahoru, co? Aby nám je tady neokusovali. Jo, dobře. Myslíš, že to ty zvířata vyběhnou, ty pitomci? Musíme, Moji podle mě jo, ale u tebe si nejsem jistý, ale naspál jsem udělal jenom rampu, jako ne. No s dřevěnýma rampama. No, ale to je žlutou. Pěkně běží do Rubizon. No a jsme tu. Stoj, já bych tam nelez do té jeskyně. Já tam taky nelezu. Tady je udělaný jo, přechod dokonce. Tady nevíme, co nás čeká, jako. Víme. Ať to nebudu tadyhle, no. Podívej se. Co mě čeká, že máš bude takhle blízko. Tak co? Kdo tam vkročí první? Já jdu. Klidně. Tak pojď. Jdem za tebou. Ale má... Já si musím udělat louči, ty vole. Já jsem úplně zapomněl na louči. Ty vole, tak pozor! To nebude žádná...
To nebude žádná sranda, tady jsou velký. Jeden. No, pomalu dá. Nevím, jestli mám být jdu rovně. Já taky nevím. Zkusit rovně už, ne? A to je malinký. Máte někdo vlákna u sebe? To se tam musíš natrhat venku. Tak, co tu máme dál? Máme nějaký hráček. Oh. Oh, jedna ráda, lidi. No, co dál? Tak. To jestli nám zůstane, tak to nebude úplně špatný, co? Ček v jeskyni, co? Pro nějakýho jeskyního muže. Je může bydlet někdo? Co tu máme okolo? Máme jak najít ukradený dokumenty a techniku. Zatím všechno je prázdný, co jsem vlezl. Tady je skříň, tady je kamenná pec, taky no, kovadlina. Ty bláho, pro člověka, který začíná docela ideálka. Ale jestli to, tak jako já si tady něco... Jak to je, to si můžeme pobrat, nebo jak to je? No, to si všechno můžeme vzít, co tu je. Ale mám tady, podivný zvukový záznam získaný z oblouku průzkumníka. Úkolový předmět, luk z písečného červa, šíp z písečného červa, zlatá ruda, měděná ruda, zkažené maso. Takže to mám vzít všechno? My tady máme vzít ten, myslím, ten záznam. Čekaj, ukáž. Jo, to modrý. Oni chcou pro nás nějakou zprávu. A jestli tady dragunovce luk z toho červa, tak ať si to veme. Já mám pušku. Jo, dobrý. Ale... Alright. A počkej, to ukradení zařízení, to bude se venku přistávat nějaký modul, ne? Aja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 j
Už přistál, jo? Mhm. Uh-huh. Je tady něco pokrát. Co je tohle za stůl? Výrobní mám. Ale tesařský se hodí. Kde? Co? Tamhle dole, to přistál. No, vidím. U srázu. Tam odezdej, jo. Jo, zase mi to ožehne fousit, tyjo. Ta raketa. Jeden je můj, jeden je tvůj. Tadyhle ten je můj. No, získejte nákres nového komunikátoru. Kde tohle to slovo? Počkej, hele, tamhle něco přistálo. Kingu. Vidím to, no. Musím kouknout na mohu. Ještě získat nějaký... Tady hned u nás je to. Jak to. Jedna raketa odlítla a jedna přistála. Tady u nás? Počkej, já jsem viděl něco, kde ji vidíte? Jo, tamhle. Jo, tadyhle, jak... Už ji vidím. Tady, jak stojím teďka. A tam bychom měli získat nějaký to modul nebo co? Tak, tady je... Prototyp vylepšení komunikace UDA. USB disk plány pro vylepšení komunikačního zařízení. Úkolový předmět. Takže to beru, jo? No, no, co tam vidíš? No, no. Ha! No, no, hotovo. Hotovo. Tak to bylo. To bylo easy, tohle. 150 exotiky doma. Jo, jo, pěkný, pěkný. Ale vlastně vy můžete spustit misi, v druhou misi, jakoby ve stromě. Nebo jestli mám vytvořit já něco, že bychom to udělali u mě, tu první misi. No, ty nemůžeš. Co? Ty spustit nemůžeš, ty jsi tam neměl v nabídce, ty ji budeš muset dělat... takovým tím klasickým způsobem, že si skočíš na mise a uděláš si ji jakoby sám. No počkej, sám nemusím. Jako, ne na tomhle serveru, ale no, ty jistě, si vlastně jo, uděláš si tu misi tak, jak se to dělá, že si tam pozdeš přátelé ze Steamu. No, teď, že...
Normálně v tom pavouku, no si to myslím musíš udělat. No. Jinak vám můžu, pánové, říci, že ten most v jeskyni zmizel, takže kdyby někdo zůstal v tom domku nebo něco, tak by se pak nemohl dostat k nám na druhou stranu. Musím musel ten domek rozebrat a překraftit si to asi na plošinu. Ty, tam nic nezůstalo, to je prázdný. Vůbec tam nic? Prázdná jeskyně. To je úplně prázdný ta jeskyně. No. Ani ten mostek, ani ten barák, tam nic nezůstalo. Takže možná příště, Dragunové, kdyby to šlo, tak si to X-kem rozebrat, ty věci. A lost time. Tak, zkusíme další, nebo jak to máte vymyšlený teda? Kingu, kolik máš místa v Bizonovi? Já ho mám úplně prázdnýho, proč? No ale zase musíme na rádio, tak můžeme zkusit další, tak jo, ale já už myslím, že už to asi nebude tak easy. No, protože rozhodně... už se v tom stromu posouváme trošku dál, ne? To dobře, ale rozhodně to bylo lehčí než jednička, jo? No to jo. Tak si Macha, je to drák, Macha, je to drák. Tak beru, aha, držuji se s ním. Koukneme, co tam máme za misi další a vidíme. Hele, já si stavím teda u sebe. No, zvířata by měly být nakrmený, jestli se nakrmily ty krávy, co ty bizone, ty jsi taky plnej. Takže teďka tak je to... Tak zajistím do garáže a skočíme se vyspat, než půjdeme než tak na něco dalšího. Já už si myslím, já už asi vím, jak to bude. Z toho velkého rádia budeš dělat ty mise z toho stromu. A v tom malém rádiu máš takový ty mise, jaký byly na Olympusu. Že ti přistala raketa a pak jsi si vybral, co jsi jako chtěl z té rakety, měl si třeba, nevím, dvě možnosti nebo tři možnosti a ty jsi si jednu z těch možností vybral. Aha. Takže jsou to jakoby ty vedlejší mise, bych to řekl. Jo. V malém rádiu a na to velkém rádiu je ten hlavní, který vlastně jsou ty hlavní mise. Dva už ležíme. Na dva čekáme. No, tak chvilku počkejte, protože já půjdu ještě vyložit ty věci, co mám z té mise. Já jsem neříkal nikomu nic. No nic neříkám, jenom říkám, že musíte chvilku počkat, protože já mám u sebe ještě ty věci, co jsem pozbíral v té skříni. Někdo udělal velký šplouch? No já jsem měl výtahem, musím tady dát do skříně. Hele, ale počkej, já mám na ten výtah reklamaci. Jak to? To jezdí jenom dolů. Přesně, jezdí jenom dolů. No jo, no. To je v rámci prevence proti obezitě, prej. Tak. To je takový fitness výtah, bys tomu rozuměl. Počkej, já myslel... Dolů skočí, zaplavej si a nahoru jdeš pěkně po své. Ne. Nebo aspoň ty začátky. Dobré ráno. Ráno. Dobrý ráno. Další den. Venku máme... východ slunce. Bez mraku. Tak dneska prše nebude. Dneska přijde bohužemu. Já jsem si vůbec nevšiml, že tady Lord přidělal ty schody, jak jsme se domlouvali. Vůbec jsem si to nevšiml, až teprve teďka, jak vidím někoho tam běžet. Tak co spustíte, chlapci? Tak tam něco spustíte a jdeme. Ze kterého? Z malýho? No, já bych udělal nějaký takovouhle misi, ne? Ty dárkový. Aby byly. Aby tak to ne... z velkýho. Velkýho bych to dal. My jsme tady šli. Dobrej, tak to musíte vy, ale. To musíte vy. Ale já teď nevím, jaká mise má kolik hlav, jako jo? Že tady to nevidíš. Ne, musíš to zazumovat kolečkem. No. My jsme nedali nějakou brutální misi a nestrávili tady na ní tři dny. To bylo nemilé. My tady pak budeme muset, Lorde, udělat ty kolem těch zvířat ty boce. Protože ty zvířata na to prostě sem tam občas útočí, ty červenoločkové. Takže zoomuju, tak na co máte chuť? Jednu lebku nebo dvě lebky? Čtyři lepky. Krystal extrakce, ale kuchař pro celebrity zásobování. To bude asi na dlouho. Ale je to všechno na tři dny. Tak kuchaře určitě ne, to bude kraftění, to nemá smysl. Krystal extrakce, tak tady bude nějaký vrtání, tak co? To už by šlo, to zní jako to.
Je to 500. Ty krásu, hezky. Kolik? 500 exotiky, hoši. A 250 zlatých. Tak let's go. Už je tam. Tak to nám to přistálo. Hezky. A nám to vyndě. Tak Kingu, pojď. Pojď se podívat, co nám tu přistálo. Ty krásu, ty jo, dobrý. Tak hoši, to půjdeme pěkně do zimního biomu, jo? To jste vybral. Já to vidím taky, jo. Co tam je? Termosky. Termosky a je tu vrták do ledu. Tak si to rozeberte. Jasný, no. Dobrý, jak já si beru vrták jeden. Ale to znamená, že musíme nazbírat kafe a uvařit si kafe, takže já jdu do biomu natrát kafe. Počkej, tak takhle, a někdo veme ty termosky, vrtáky a ty kanistry. No, ale... Dobrý, mám to u sebe. Budeme potřebovat nějakou kamarád nebo něco, aby jsme se tam schovali v tom biomu. Dobře. Kam? Co stalo? Dragunov nám spadl z výtahu. Jdeme do zimního bajonu, hoši. Tak co? No nic, to znamená, že musíme udělat, že Lord musí udělat je termosky, já jdu nazbírat čaj a kafe prostě. Musíme si uvařit teplý nápoje, já jdu česat. Dobrý, já ty termosky teda dám do kuchyně, jo? Jestli chceš dát Dragunové, necháme kluky vyrábět, nebo jestli někdo pojede ještě se mnou natrhat. Hele, tak, se rozdělíme i. No kafe, tak, pokud já poběžím s tebou. Nazbíráme to a mezi tím tady někdo může udělat nějaký baráček, aby jsme se měli kde schovat, jestli máme kamen a tak. Tak já kamen natěžím, to není problém. A co to je tohle? Ježišmarja. To stalo... Ty kráso, tak asi přijdu o zvíře, nebo někdo přijde o zvíře, nebo nevím. Proč? Protože jsou otevřený vrata, vyběhly zvířata, útočí tady draci. A je... Tady běhá jak šílená. Ale moje střela zase. Dobrý, tak jsme to pobili. No. Dobrý, já jdu, já je vykuchám. Tak si je pojď vykuchat. A skočím na střelu a běžím za Kingem. Ale pojď rychle, ať se tady neseběhnou ty sledí, nebo... Jsou plný? Ale když jsem se díval do mě do lodi, tak to tam byly prázdný, no. Byly prázdný, tak není voda v nich jenom? No jo, ale my jsme čtyři a máme jenom dvě, ne? My potřebujeme čtyři, že jo? Tak nějaký matroš na dvě termosky ještě tam nastřádáme nikde, ne? A když by to měl dělat Lord, což by se domluvili, že Lord dělá termosky. Tyjo, Jaguar, tyjo, no tak. Což někde blízko mě, protože to jsem tady někde viděl. Ale nemůžu najít za boha ani jedno kafe, tyjo. Mám kávovníky 3 teďkon momentálně. Ale jak si Jaguar po mě vyskočil teďkon trošičku. Nic, já nemusím. Ty děláš srandu, proč? Nic ti nedělám, ty svině. Máš mladý, ty vole. No tak si to odsereš. Cípni, svině. Jedý dej. A úplně zbytečně to. Si tady, no, tady sbírám bobulky a... Tak, mám 28 kávy, ne? Teda potřebujeme do jedné termosky. Myslím 40, ale ne? Nebo 30? 40. Čím víc, tím líp, no. Pojď mu. Trošku budeš mě následovat. Tyve 56 drah, tak doufám, že mi po ní něco neskočí. Aj, já tam nemám potvoru. Prouškatou, tygrovitou. Tady máme toho medvěda někde taky, ne? To asi mohlo stačit, ne? Já sbírám teďka žrádlo pro zvířata, jo. Zatím mám
Zatím mám, co mám. 200 bobulí, 23 kukuřice, 3 melouny, 12 rajčat. Jo, 224 těch bobulí, tak snad to bude nějak... No jak se mi ještě stíná ten kávovník, tak jako teď už na ní nemůžu narazit. Já jako, jsem... Mám udělat normálně krb velký. Jo, normálně velký krb. Tak ať si můžeme lehnout. Možná kdybychom něco potřebovali vyrobit, to ten připravářský stůl nějaký, vobič, ten klasický, co tam je. No to by asi mělo stačit, ne? A ty dvě termosky, máme každý termos. A já taky už jsem našel kávovník konečně. Bereš já to srpem, Sandry. 80, to? Bereš to srpem. Jo, jistě, ano. No dobrý, já jenom srpám. Ve srpku ani ránu, sice mám kostěnej, ale... Ne, taky, já mám taky kostěnej. Nikdo se neozývá. Nemá nikdo pohotovost, doktora tu nemáme. doktor teďka právě na pohotovosti je. Doktor je na pohotovosti, ale musíš jet na Moravu. Do prči, on se zrovna rozešel, ten blbe. Jo, je to hotový. Na druhý šíp. Nepotřebujeme maso z medvěda, já ho tady nechám. No, to je úplně, to já nevím. Ona za mnou skočí do vody a pak neumí vyskočit ven. No tak co s tebou mám dělat, holka, teďkon? Ach jo. Nakopnout ty do prdele, aby ho tam teď vyletěla. Pojď. Ještě ty ryby se žerou. Ani jste, asi ani. Já už se asi, jak to vypadá, mám se začít pomalu stahovat k baráku, já mám kolik? Já mám teďka toho kafe 88. Já 83, 9... Tak v tom případě to stačí. 90, no tak asi jo, jsme zpátky. Vyblá, okay. Jsem teď docela daleko. No já budu zpátky brát zase bobule, ale už se budu vracet směrem k baráku. Já tady ještě peču nějaký maso. Ty jsi hodně daleko, člověče. No jsem zašel trošku, kvůli tomu, jak jsem šel na toho Jaguára, víš, tak ona mi tam střela mi skočila vody, tak jsem musel najít nějaký vhodný místo, aby jsme spolu vyskočili ven, no. Jo, tak tohle bude hodně zajímavý, koukám. Zbírám 5 stovek těch bobulek určitě. Ale co je potřeba na ty cihlový zdi? Hlína. A tak a tu se máš v tom... No, bažinách. Ta je jenom bažina. A ty žiží palicí, jo? Myslím, no, jo. Tu palici mám. A jinak když přijdeš a... když přijdeš do bažinatýho biomu, tak tam hnedka z kraje je barák cihlovej. Co tam Lord postavil. Jo. Z vybavení. Ty to tam můžeš si tam natěžit a vlastně se schovat, vyspat a udělat si z toho takový překladiště. A jinak se můžeš podívat potom, to je někde na J8, že jo, Lorde, ten obsidianovej dům, někde tam? Lord tady teďko není, jo, ale to... ty bys ho měl vidět, Kingu, ty asi na mapě. Obsidianovej? Ne, ten neuvidí, to je... Nevidím. No to je ten druhý vstup do toho, do těch bažin, to je těch J8. Ale my stejně půjdeme okolo, protože koukám, že on ten úkol je dole na H9, já myslím, že je nahoře někde. A ono půjdeme dolů. Vlastně dolů. Takže a potom půjdeme nějakou soutězkou asi zřejmě, to tady takže vypadá. Lord tady není, jo? Ne. Takže za chvilku přijde. No, tak jenom pro vaši informaci předpokládám, to je čistě moje domněnka, ale předpokládám, že to bude stejný jako na Olympusu, že na jihu budou lední medvědi, jo? Jenom jsme s tím počítali. Dost možný, jako, že tam na ně narazíme, tak vlci tam budou 100%, medvědi uvidíme, no. Já jim tam dám, já tam mám rajčata, to já mám třeba 12 kousků, tak jim to tam dám, ať to sežerou ty melouny, mrkve, ať se mi to kukuřice, ať se mi to nekazí a nechám si u sebe 500 bobulek, 400.
Ne, jo, ne, 500 si jich takhle vezmu. Žrádlo tam mají. Tak, já teďka jdu. Tak a teď máme ty termosky, aby jsme mohli udělat to kafe. Kafe dám do kuchyně, já nevím, kde to Lord dělá. To se dělá, to se to dělá, dělá v krbu, ale normálně. No, no, v krbu nebo v kamnech. No, ne, tak... no, v kamnech ne, v krbu nebo v peci nějaký, myslím. Ale já dávám... Jsme to vždycky dělali, v nějakým krbu jsme to dělali. Já dám to kafe do linky, do kuchyně. Hmm. Tak dveře. Já taky. Ježíš, má to vždycky přeběhne. Tady to dávám vedle sporáku a mám tam 125 kousků. Vylučovač vzduchu, ten je potřeba na to, veď? Když chceš vyčistit natrvalo... Jeskyně od červu. Člověče, tady jsem se koukal, to jsem vůbec nevěděl, to je nový. Jak si říkal, že pšenici zvířata nežerou. No. Tady sklízíš tu pšenici a máš tam osivo, tak z toho můžeš udělat přímo v ruce krmnou dávku pro zvířata. Morsky, tak to je dobrý. Podívejte se úplně dole, to je, máte tam i tyčinku z bobulí a semínek. Hmm. Tam se dají dělat věci jako nějaký. Tak to je dobrý. To jsem vůbec nevěděl, to je pro mě úplný novum. No to nejsi sám. Teď jsem jim sežral jedny bobule přímo z koryta. Ty tak, jo. Já jsem se máš nažral. Takový hlad, jo. Já jsem se nažral s tím. Máte, zkontrolujte si kluci kyslík a vodu, jak jste na tom. Vodu jsem si doplnil na kyslík, když pracuju. Že hrost. Tak já vyjíždím se zvířetem ven. Já jdem za tebou. Voda 79, jídlo ho ještě nakrmím teda. Ať je tak naplno. A to mu tady podle těch skal, jestli tu něco není. Medvěda zatím nevidím, tak máme štěstí. Já si myslím, že tam ten kraj ještě není zimní biom, že je to ten přechodovej. Jak říkal Lord, že tu je i zeleno, je tu voda nezmrzlá. Skyně, teda jedna, ukaž. Kde jsme? Dobrý, to si budu pamatovat. Máš jeskyni, jo? Bacha, máš tam nějaký leoparda bílýho nebo co? No, tak tomu uteču snad, ne. Tu máme sůl, křemík, síra. A jo, ten základ tu je. Dobrý. Co nějaký jídlo, jestli tu něco zmrzlýho. Byli tam dýně, myslím, jsem potkával zatím zmrzlý. A už mě naskočila vločka. Teplota, mě taky no. Tak... rozdáš ty termosky? Jo. My jsme si měli vyndat taky tu vodu ze svýho, že jo? Ale tady vám je hodím na zem. Jedna termoska, druhá termoska, vodu si vytáhnu teda. Možná to Kingovi třeba dej do toho, do Bizona, nebo já nevím, jestli tam... To z toho přebuju. Tak, a už bychom se měli blížit někam, ne? Kdo to je? Před náma. Nevím. Otázka, jestli to bude agresivní, nebo nebude. Myslím, že jo, má to takový ten pohyb. No buď, anebo to je sněžný bizon, ale... To chci. Kaž, ale... Jo, sněžný bizon asi zřejmě. Počkej. Má nějaký... Jo, jo. A neutočí, ne? Už jo. A zdrhá. Tíká. Tamhle je další. Ok. Zautočí na mě. Tyve, že bych se ho ochočil? Co? Ukaž. Musíš mít mládě. Neutočí. Musíš no, mít mládě, jo. Jasně. Třeba se tu někde bude potulovat, uvidíme.
to vypadá, že když tady byli dva, že neměli mláďata, takže asi to jako u těch, u těch sledů, nebo jak se to jmenuje. Tak, ale co tu máme? Aha, tak tady asi budeme vrtat, ne? Pravděpodobně. Ložisko extrémně studeného ledu, výborně. No a tady nám končí 15. díl s tím, že vlastně mise pachatele byla splněná, protože byla velice jednoduchá, takže jsme začali dělat novou misi, takže už naprosto asi přesně víte, o čem bude 16. díl a nemá cenu vůbec o tom mluvit. Takže pro dnešek je to všechno, já vám všem děkuju za sebe i za kluky za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.